Přátelé, zatleskejme holkám! Ajajaj. Taky to pěkně oplatné, hoďte na ní ten stítek. Ty pičo. Tyjo, slečna skáče a takhle vyvádí u toho, to mě zajímalo, co dělá s přítelem potom. Čum. Šukají, vole. Tak to bylo hodně mocný tohle. Ještě si je dáme trošičku. Tak holky, už byste chtěli ven? Holky, jezdíte často Praha-Brno, protože kdybyste jezdili, tak budete zvyklí. Já myslím, že úplně zbytečný tím volantem zatáčet.